Žijeme dneska v prostřed Evropy, která má, dá se říct, luxusní problémy zatím, ale nemusí to tak být vždycky. A je dost velká možnost, že když my pomůžeme teď tam, kde je to potřeba, tak se nám to může vrátit zpátky, že nám pak pomohou lidi, kterým pomůžeme my. Protože pomáhat je určitá lidská přirozenost, na kterou bychom neměli zapomenout. Pak bychom mohli být třeba jenom takový žraloci.